někdo by mohl říkat, že 100 milionů za 30-letýho hráče, ale hele, v dnešním světě si myslím, že tohle úplně neplatí. Ten týpek může být ještě 5 let v prime. Podívejte se na Levu, který střílí jako v 35 letech, podívejte se na Ronalda, jo. Ten dneska jako samozřejmě poměrně jako relativní takhle brát ten věk těch hráčů. Čo ty Nagelsmann a reprezentácie? Vieme, že Nagelsmann bol odmietnutý, dá sa povedať, jednak PSG a jednak Chelsea, že tam nedohodli na tom spôsobe riadenia klubu, alebo možno aj ten Nagelsmann nesedel tej Chelsea tomu PSG, tam už tie detaily ťažko popísať, ale tak čo na to vraví, že na to rozhodnutie ísť do tej reprezentácie, vzdať sa klubového futbalu a jednak na to, že vlastne sa vzdal akože klubu, no, akože, alebo vzhľadom na to Nemecku, že ho vzali. Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska pojedeme o Bayernu Mnichov, jak můžete vidět, klasicky vás zdraví úderná dvojka Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj, Práža. A dneska je tady s náma zástupce německého Bayernu. Vojta, ahoj. Ahoj, zdravím všechny, díky za pozvání. Tak. A Vilko, můžeš říct, o čem si budeme povídat, co budeme říkat za věci a co se tady vlastně bude dít? Ja mám rýchlu otázku na Vojtu a dúfam, že odpovie správne, nie je to dohodnuté. Vojta, ak si odmyslíme Harryho Kanea, že je vlastne hráčom Bayernu Mníchov, kto je po ňom v aktuálnej sezóne najlepší hráč Bayernu Mníchov? Leroy Sané. Musím povedť. Aaaa, je to tam. Hoši, teďka záber na mne. To fakt není domluvený. Přísám, že to není domluvený, já mám na sobě dres Saného, vole. Je to tak, pozdravujeme Štěpána. Yes. A já bych to zkompletoval, tak já mám dres Kanea. Yes, ty vole. Já na sebe dres nemám, ale mě na kamere nevidíte, takže můžete si představit, že mám Choupo-Moutinga, třetího nejlepšího hráče Bayernu Mnichov. Neboj, že seš nahatej. Zratý? Já si budu představovat spíš, ale povídej. OK, tvoja predstava. Každopádne, ako vidíte, Leroy Sané, Štepán, pozdravujeme. Druhý najlepší hráč Bayernu Mníchov v tejto sezóne. Každopádne, v dnešnom podcaste teda budeme rozoberať prv na Hero, teda tieto témy, Tuchela, vedenie, kde vlastne pred začiatkom tejto sezóny došlo k veľkým zmenám. Odišiel teda Oliver Kahn ako CEOčko, odišiel športový riaditeľ, pozrieme sa na to na Hero, pozrieme sa na odchody, pozrieme sa aj na Nagelsmana, ktorý teda už nie je pod kontraktom Bayernu Mníchov, keďže sa stal novým manažérom Nemecka a možno ešte teda zabludím na nejaké témy z Discordu. No a v tej YouTubeovej časti sa teda pozrieme tak tradične na tie základné veci v tom prvom podcaste na začiatku sezóny, to je nejaká tabulka úvodu sezóny, ako teda prebieha, nejaké očakávania, nákupy, ktoré sa teda urobili a v tomto prípade, ktorý sa neurobil, narážam teda na Palhinu. No a pozrieme sa na toho Harryho Kanea a Leroya Saného. To sú veľké veci, veľké, nie že nákupy, Sané vieme, že už je v Bayernu Mníchov dlhšie, ale Harry Kane vieme, tak to je bombardér od samého úvodu. Začneme teda tabulkou Bundesligy. Bayern po 5 kolách, teda 5 zápasov, 4 výhry, 1 remíza, skore 18-4, 13 bodov, vlastne jediná strata s Leverkusenom, ktorý sa nachádza na druhom mieste s rovnakým počtom bodov. No a potom nasleduje trojica tímov Stuttgart, Lipsko, Hoffenheim a Borussia Dortmund na 6. mieste. Vojta, začnem teda tebou. Vieme, že ten záver minulej sezóny, ty si v tom podcaste nebol, tu bol iba vtedy Štepán, bol taký veľmi rozpačitý. Vieme, že sa teda vypadlo z Ligy majstrov, z pohára, z treble teda nebolo nič. K tomu vyhazovu Nagelsmana tam chcem ešte počuť tvoj názor, ale k tomu sa dostaneme na Hero, ale ako zatiaľ teda hodnotíš ten úvod do sezóny a v čom je možno iný ten úvod sezóny s tým, čo ste vlastne zažívali v závere sezóny, kde v úvodzovkách ste vyhrali iba Bundesligu? Takže ja bych začal tak nejak obecne. Ten úvod, pokud nebudu počítat ten poslední zápas, který jsme teda dominovali 7-0 a byl to asi vlastně náš nejlepší výkon sezóny, dá se říct, ty jsem měl poprvý pocit, že jsme fakt jako hráli dobře. Já nemůžu říct, že bych byl úplně spokojený vlastně s tím, jak nejenom jak vypadají ty výsledky, o to úplně nejde, protože jako výsledkově na tom nejsme nejhůř, ale přijde mi, že ten herní projev prostě, a teď budu možná opět už působit trošku zaujatě, ale prostě od té doby, co tam je Tuchel, tak to pořád jako nějak jako nekliklo, jo? Nějak to pořád není úplně cítit, že by to bylo ono, že by to byl ten Bayern jako dřív.
čím samozřejmě nechci narážet na to, že s Nagelsmannem nebyly nějaký chyby a k tomu se, jak si říkal, správně dostaneme, ale momentálně ten herní projev ani v tom zápase třeba proti United nebyl úplně jako perfektní a myslím, že se prostě tak nějak pořád hledáme, myslím, že hledáme ten systém, ať už co se týče toho, jak zapracovat třeba správně Kanea, protože ačkoliv má jako skvělý čísla, tak v některých zápasech prostě i když dal dva góly, tak jsem si říkal, ty vole, oni vůbec neví, jak na ně hrát, jakože tam je úplně utopený. Takže furt mi přijde, že to jako není teď taková ta rozjetá mašina, jako třeba byla začátek minulý sezóny, který jako byl úplně skvělý z naší strany a vlastně až dejme tomu do mistráku jsme působili jako výborně a pak se to vlastně po novém roce trošku začalo zašmodrchávat a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Takže pokud by to mělo být obráceně, že jsme začali hůř a rozjedeme se, tak budu samozřejmě mnohem radši, než kdyby to bylo obráceně, že jsme začali výborně a pak jsme ten konec posrali. No. Tak Tuchela už poznáme, jednak z Chelsea, jednak možno z PSG, že vieme, že nie vždy to teda bola rozjetá mašina, hoci sa aj niečo povyhrávalo, to akože všetká čest Tuchelovi, finále Ligy majstrov z PSG, že víťazstvo v Lige majstrov z Chelsea neskoršie, ale myslím si, že Tuchel má na to, aby ten Bayern predvádzal tak atraktívny futbal, ako kedysi sa predvádzali, ja neviem, pod Flickom alebo pod Heinkesom? Nie je to skôr taký ten pragmatickejší typ manažéra? To ja zase jako nedokážu asi říct, protože jsem třeba jako nesledoval tu Chelsea tak hodně, ani vlastně Paříž jsem neměl nasledovanou, takže já do tohle úplně jako nevidím, ale pořád chci věřit tomu, že to je vlastně jako coach i pro ty jako skvělý týmy, který mají v tom zápase být dominantní. Já si myslím, že tohle to je pro něj šance ukázat. A vlastně jako v Paříži ten tým byl vlastně podobný jako v Bayernu, jo. V Chelsea to bylo trošku jiný. V Chelsea hrál vlastně s týmem, který dejme tomu nebyl vždycky favorit a taky jako i tu Ligu mistrů vlastně vyhrál tím způsobem, jakým jim vyhrál. Ale jako Paříž byla vlastně jako dominantní tým stejně jako Bayern, nebo aspoň na papíře Bayern je. A já doufám, že dokáže jako přenést na to hřiště to, co vlastně ty hráči v sobě mají, a to je to, že prostě chceme hrát útočný skvělý fotbal kombinační a ne jako být zatáhnutý a čekat na to, až udělá chybu jako proti hráč, protože nebo proti, jako tým soupeře, protože jakoby na to není Bayern stavený. Bayern vždycky hrál prostě útočný fotbal a je pravda, že teda zatím se to úplně jako nedaří přenést jako na to hřiště, no, ale stále mu věřím, i když občas mám takový ty skeptický chvilky, kdy si říkám, ty vole, ten vůbec neví, co dělá, to je strašný. Že občas ta hra opravdu působí, jako že si říkám, že vůbec ty hráči neví, jako co dělat, jo, ale pořád jsem nepropadnul tomu, že bych už přestal věřit absolutně Tuchelovi a říkal bych si, že je potřeba ho vyhodit. To zatím ještě nemám tady to stádium. Ale to je podle mě moc brzo, si myslím. Luky, čo ty a Tuchela, ten futbal, nebudeme nějak hodnotit ty výsledky, to ještě necháme na Vojtu, ale všeobecně ty a Tuchel. Veríš, že Tuchel je ten manažer, který dokáže do toho Bayernu priviesť aj atraktívny futbal? Výsledky asi dokáže, to už aj v minulosti dokázal. Dokázal to s Chelsea, dokázal to, dá sa povedať, že aj späť, že sa dostal naďalej ako ktorýkoľvek iný manažer v Lige majstrov, ale je Tuchel nejakou zárukou, alebo aspoň nejakou nádejou, že Bayern bude, lebo v Bayernu sa nejako očakáva podľa mňa aj vynikajúci futbal, ale aj to vyhrávanie. To vyhrávanie, to asi dokáže Tuchel doručiť, to už je proste preukázané, ale dokáže doručiť aj taký ten, poviem to, ofenzívny futbal, proste takú tú školu Heinkesa. Ja si myslím, že od ní asi nemôžem očekávať to, co od Heinkesa. Nebo nemyslím si, že môžem očekávať. Ja očekávam to, že ako vyhrajú ligu, to je jasný, ale nemyslím si, že to bude nejak extra dominantní. Na druhou stranu, co by pro Bayern mohlo být dobrý, tak v Lize mistrů prostě funguje to, když jsi prostě pragmatický. A to si myslím, že by Tuchlovi mohlo fungovat, že já si myslím, že pro Tuchla by bylo extrémně těžký vyhrát Premier League. Ale v momentě, kdy tak jako v Paříži ví, že jako ligu má vyhranou, tak může se soustředit jakoby na tu Ligu mistrů, respektive na ty vyřazovací zápasy potom, tak tam si myslím, že on by mohl mít výhodu. A třeba v tom mu věřím víc jak Nagelsmannovi. Respektive v té vyřazovací části Ligy mistrů, že Nagelsmann je podle mě jakoby coach, který ti bude hrát hezčí, atraktivnější fotbal, to jednoznačně, ale od Tuchela zase můžeš očekávat větší nějaký úspěch té Lize mistrů, no. A v té vyřazovací části nemyslím si, že to bude s krásným fotbalem,
ale myslím si, že s účelným, jo. A vzhledem k tomu, jaký tam jsou hráči, tak ty zápasy prostě můžou vypadat samozřejmě i dobře. Ale nemyslím si, že to bude nějaká úplně že drtivá ofenzivní mašina, spíš silná defenzíva. Má velmi dobrý protiútoky, protože s těma hráčima, co tam má Bayern teďka ještě vystužený Kanem, tak to je masakrozný tým, jakože to, samozřejmě, když do jakýhokoliv týmu přidáš Kanea, tak ten level toho týmu se prakticky okamžitě změní a je to úplně něco jiného, no. Já len dodám, že zas nerobíme jako teraz Tuchela vysloveně, že Mourinho, že pragmatismus, ale nerobíme zas z něho nějakého futbalového revolucionára, hej. Na Tuchel je něco mezi asi. Asi něco mezi, ale jako určitě je blíž Mourinhovi než Guardiolovi. No tak dosáhnout level Guardiolu je no ale věc, dobře, ale tak stejně jako je blíž Mourinhovi než Heikesovi, jako jednoznačně, ale. Jo, určitě. Štěpán nesouhlasí. Vojta Práže už tak typický, teda vám priděluje titul 25. septembra nahráváme. Já jsem si nějako pozeral ty také ty statistické portály, že jaké šance dávají Bayernu, nějakých skoro 80% máte. Váš klasický rival, teda Borussia Dortmund, dokonca šance na titul mu dávají iba nějaké 1% a do pozície favorita teda sa hlavně pasuje Bayer Leverkusen so Xabim Alonsom a taktiež teda aj velmi zaujímavý tým Lipska i na pomyselnom 3. mieste. Myslím, že Opta robila tu štatistiku. Tak ako ty hodnotíš túto konkurenciu? Predsa len Xabi Alonso, hypovaný tréner aktuálne, veľmi zaujímavý herný prejav, s vami teda remizovali. Bude to také jednoduché, alebo tento rok to bude trošku viac zaujímavejšie v Bundesliga, aj keď samozrejme minulý rok bol zaujímavý skrz tie všetky rozhodnutia, ktoré prebehli a všetky tie veci v Bayerne? No, tak samozřejmě teď můžu začít s tím, jak to bude strašně zajímavý a jak se může to dopadnout jakkoliv chce. Samozřejmě ten předpoklad je takový, že Bayern opět zvítězí a to je i samozřejmě to, s čím jako počítám, což jako ačkoliv ty týmy jsou skvělý, už jste zmiňovali, jako Leverkusen vypadá výborně, toho se bojím samozřejmě mnohem víc než Dortmundu, protože já nevím, Dortmund mi přijde, že jestli to neproměnil minulý rok, tak já už nevím, kdy jindy by to měl proměnit než ten minulý rok. Já jsem do poslední vteřiny jako nevěřil tomu, že to fakt jako, že to fakt posrali, jo, ale to je podle mě na speciální epizodu, to, co Dortmund předved. Leverkusen má skvělýho trenéra, skvělý tým, hrajou výborně a nějak tak jako v hlavě vzadu mám takovou tu obavu toho takovýho toho obrázku na konci prostě sezóny, kdyby se náhodou stalo, že by to fakt ten Leverkusen třeba nebo Lipsko vyhrálo. Tak tam vidím toho Harryho Kanea prostě s tou žádnou, s tou jako opět nezískanou trofeí a říkám si, tyhle, to není možný, ale samozřejmě nechce se mi tomu věřit, jo, ale mám tam v hlavě takovou tu jako myšlenku, že ty ve, co kdyby se to fakt stalo, že ten King nám já přijde. Prostě už prostě vidím to memečko. Já taky, já to mám v hlavě, já to mě vidím jako na těch stránkách, říkám si, to je nemožný, prostě k nám by přestoupil ty vole, já nevím, kdokoliv jiný, tak my samozřejmě zase vyhrajeme, ale s tím Kanem to nedáme, jako jo. Ne, samozřejmě je to takový ten vnitřní strach, nebo vzadu úplně někde v hlavě si říkám, ale co kdyby se to stalo, ale samozřejmě ne, nevím, nedokážu říct, záleží samozřejmě bude na tom, jak hrajeme my. My máme tu sílu na to být prostě dominantní a vyhrát to, dejme tomu s přehledem, protože si myslím, že ačkoliv Lipsko má skvělý tým, ačkoliv prostě Leverkusen má skvělý tým, tak to, že remizujete s Leverkusenem, prostě pořád je pro Bayern jako ztráta. Není to tak, že by si řekl Bayern, oh, OK, remizovali jsme s nima, jakoby je to pro oba dva fair a teď si jdeme každý svojí cestou. Jo, Bayern chce vyhrávat každý zápas a jedno, jestli to je Lipsko, nebo jestli to je United, nebo jestli to je prostě Leverkusen. Takže samozřejmě, když budeme hrát prostě tak, jak na co máme, tak jako nemůžeme vůbec myslet na něco jiného, že by vyhrál někdo jiný. Ale to samozřejmě je druhá věc, potom to, jak my sami budeme působit, jaký budou výsledky. A moc dobře víme, že i když to bylo minulé výborně rozjetý s Nagelsmannem, tak se dokáže prostě ten tým, který vás stíhá chytnout a dokáže třeba 10 zápasů v kuse dát 3 body a vy jste potom z jakýkoliv ztráty prostě vystresovaný a pak to přijde. No. Takže nevím, já furt věřím nebo věřím. Počítám samozřejmě s vítězstvím, ale Leverkusen vypadá hodně nebezpečně. A co se týče Dortmundu, tak ty jako nevím, no, ty na mě zatím nezapůsobili za těch prvních pár kol, tak uvidíme. A Lipsko samozřejmě speciálně s Xavim vypadá teď hodně nebezpečně taky. A s Danem Olmem, který mi přijde, že je strašně rozjetý. Takže jako abych to zhrnul, tak si myslím, že ta Bundesliga nakonec by mohla být hodně zajímavá třeba pro neutrálního fanouška. Ne proto, aby si třeba jako říkal, ale tak teď to vyhraje třeba někdo jiný, ale protože ty zápasy prostě a ty souboje tam můžou být jako fakt zajímavý tady v té top 3, top 4.
a že ačkoliv tam ten Bayern je fakt hodně silný, tak tyhle ty tři týmy, dejme tomu, nebo dva, dokážou s nima aspoň momentálně prostě hrát vyrovnou partii, protože já, kdybychom dneska hráli zase s Lipskem nebo zítra znova s Leverkusenem, tak prostě vím, že momentálně, jak hrajeme, tak nejsme zase tak velký favoriti, takže bych čekal vyrovnaný mač a v tom si myslím, že to je zase pro neutrálního fanouška v něčem zajímavější, než když třeba jsme před dvěma lety přejížděli každýho o tři góly. Já mám takovou nepopulárnu predikci, že Dortmund bude mimo top 4, s tím souhlasím aj s Radom, on to napísal na Discordi do chatu nášho. Nevím, ako ja to súdím iba na základe toho, že ako ten tým vyzerá na papieri Dortmundu a keď sa pozrieme na tú súpisku, keď sa pozrieme na ten výkon proti PSG, ja fakt z toho nie som unesený. A na druhej strane potom človek vidí ten Leverkusen a hlavne to Lipsko na papieri vravím a ono to fakt vyzerá veľmi zaujímavo, veľmi kvalitne. Luky, čo hovoríš na tú myšlienku, že Harry Kane rovná sa taký, že nechcem podať talizman, ale takéto prekliatie týmu, že mohlo by to podľa teba padnúť, pretože fakt ten Leverkusen hrá veľmi atraktívny futbal, dávajú veľa gólov, získavajú body, dokážu uhrať dobrý výsledok s Bayernom Mníchov, porazili aj to Lipsko. Môže byť po dlhých rokoch práve Leverkusen takým tým nečakaným katom, ktorý preruší tú sériu Bayernom Mníchov. To je 11 víťazstiev aktuálne, ak sa nemýlim. Titulov v rade. Jo. Nemyslím si, že... Podle mě můžou být jako černý kůň, že věřím, že se můžou dostat do té top trojky, jako by Leverkusen, ale nepočítám... Tým se akože ráta doslova. No, tak furt tam máš Lipsko a Dortmund, že jo? Jakože... No, to je velká takže... šance, ne? No, jasně, ale jeden z nich tam nebude, že jo? Mm-hmm. Takže věřím tomu, že ten Leverkusen jako se tam může do té top trojky dostat. A co se týče jako Bayernu, tak já vůbec neočekávám, že by měli. Pro mě to takový, že víš, i minulý rok, prostě když už to měli ztratit, tak jako minulý rok, jakože dovedu si představit, že jim někdo zatopí, ale vůbec nevěřím tomu, že v lize, ještě když mají právě Kane'a, to znamená, že máš jako jistý pravidelný přísun gólů, tak vůbec nevěřím tomu, že v dlouhodobý soutěži by to měl být jako nějaký problém pro Bayernu. Mhm. Takže jsem si dost jistý, že vyhrajou. I kdyby to mělo být o dva body, o bod, tak jsem si jistý, že nakonec jako vyhrajou, no. Ale tak já by som celkom si přijal nějakou zmenu a přijal by som to aj Šabimu, velký sympaťák. A keď hrával v Liverpoole, velký oblúbenec, hlavně teda skrz to angažmá v Reale Madrid, ale právě aj v Bayerne, takže já by som mu to aj celkom přijal. Samozřejmě máme za sebou 5 kôl, uvidíme, akým smerom to teda bude pokračovať. Ešte taká typická otázka, vždycky to riešime v úvode. Vojta, očakávania, či už nejaké pozičné od sezóny, čo týka nejakých trofejí, pohárov, alebo aj predvedenej hry, tak čo bude úspešné po tej, dá sa povedať, nie veľmi podarenej minulej sezóne, hlavne teda tá časť pod Tuchelom bola veľmi taká, aby som bola frustrujúca až. Tak ja si myslím, že osobně pro mě, a myslím, že každý fanoušek Bayernu teď může být nastavený jinak, ale já jsem teď v takovém jako rozpoložení, že jako mě to může jenom překvapit. Samozřejmě neberu do toho ligu, i když to pro někoho může být smutný, tak prostě liga opravdu pro Bayern jako je, jak se říká, bread and butter, prostě je to základ, ale já jsem teď nastavený fakt tak, že co se týče třeba ligy mistrů, ale i dejme tomu poháru, tak mě ten Tuchel jako fakt může jenom překvapit, protože já teď jako nejsem podle toho začátku i podle toho, jak to začím probíhalo a jak to na mě působí, tak jsem takový skeptický trošku k tomu. I když jako neříkám, že jsem nad tím zlomil hůl, ale není to tak, že bych třeba minulou sezónu, když jsme začínali a jak jsme hráli třeba prvních 5 kol a jak jsem viděl ten tým a jak jsem to měl pocit, tak jsem si říkal, ty vole, to je super, my hrajeme skvěle, ten Lewandowski, těch prvních 10-5 zápasů jsem si říkal, ty ve, my jsme ho dokázali fakt jako nahradit, že jsme dobrý, vzali jsme Maného, který se samozřejmě hraje úplně jinou pozici, ale v tu chvíli mi přišlo, že jsme jako dokázali ty góly rozprostřít trošičku a měl jsem takovou jako optimistickou náladu i potom, jak jsme dohráli tu základní skupinu ligy mistrů, říkal jsem si, ty ve, to bude super, jsme najetý, to dáme. Ale teď jsem takový, že si říkám, no, my máme jako tým možná nebo objektivně asi lepší, jo. Co se týče jako vybavení týmu, tak máme tam Kane'a samozřejmě, což je absolutní jako top. Nahradili jsme skleněného Lukase Kimem, který hraje výborně. Doplnili jsme i nějaký další hráče. Takže ale to samozřejmě samo o sobě jako neznamená nic, pokud to nedokážete přenést prostě do tý, jako na to hřiště. Jo? A mně přijde, že teď to prostě nějak na mě, nějak když to koukám na ty zápasy, tak mi nepřijde, že bychom byli úplně jako formně
ale samozřejmě začátek sezóny, jo. Ale teď prostě s tom mám takový pocit, že mě to může jenom překvapit, ale nejdu do toho s tím, že bychom byli prostě ti největší favoriti Ligy mistrů, jo. Zatím to tak vůbec neberu a myslím, že bude samozřejmě nejdůležitější sledovat tu formu, která přijde, a to je vždycky. Ta forma, která přijde prostě začátkem nového roku, na tom jaře, na tom březnu, že se to začne lámat, ten tým si musí sednout, nesmí tam být zranění. A co se týče té ligy, tak ta se taky jako většinou vyhrává po novém roce, pokud to teda někdo neposere úplně brutálně z začátku, což doufám, že nás se týkat nebude. Takže momentálně doufám a čekám na to, že se zlepší náš herní projev, a, ale jak říkám, nejsem úplně tak jakovej, že bych si 100% věřil třeba, že budeme jako největší kontendři nebo jako aspiranti na Ligu mistrů, to vůbec ne. Harry Kane vás tam označil v tom rozhovore před Ligou majstrov, před zápasem z United. Len tak teda vrátíme sa trošku v krátkosti k tomu vyhadzovu toho Nagelsmana. Štepán, náš tradičný host, ktorý teda v minulom podcaste obhajoval, to bolo tesne po tom vyhadzove. Ty si mal aké pocity nesmysl. A ako to takhle hodnotíš toho Tuchela? Ja doteď nedokážu pochopit ani jednoho človeka, ktorý mi říká, že to bylo správne rozhodnutí. Ja si myslím, že to bylo jako absolútne nezvládnutý, prostě nezvládnutý ze strany vedení. Jako, ja neříkám, že Nagelsmann neměl chyby, jo. To se musím říct také, ještě než budu cokoliv hodnotit, tak ano, subjektivně já jsem byl Nagelsmannův velký fanoušek, ale jako zároveň paradoxně jsem nebyl vůbec jeho velkým fanouškem, když tam nastupoval. Já jsem si říkal, že je ještě hrozně mladý na ten job a říkal jsem si, tyhle tým jako Bayern Mnichov je prostě obrovský jméno a nějaký týpek, který vede 3 roky Lipsko, ačkoliv samozřejmě ho vede výborně, tak si myslím, že v těchto letech, když kapitán týmu je prostě starší než on, tak nedokáže to břímě jako tolik přenést. Samozřejmě ta kabina, ty jména, prostě to, ať chcete nebo ne, tak si řeknete, ty vole, na mě tady řve nějaký 36-letý klučina, když já jsem starší než on, s prominutím. Takže to byl můj jako prvotní, když tam nastupoval. Říkám si, hele, hraje skvělý fotbal, ale vidím ho tak u nás až za 5, za 6 let, jo. No ale každopádně jsem tak nějak pořád tak to sleduju pravidelně, jak jsem jako cítil, že ty hráči stojí za ním. Minimálně většina, drtivá většina, a většinou ty klíčoví to byly, takže Kimmich, Goretzka, Miller a ostatní, Neuer. A říkám si, jo, super, dobře, první sezóna, tam bylo samozřejmě fiasko s Villarrealem, ale teď se nechci vracet úplně k celým mojemu působení, abych se dostal k tomu osudovému momentu. Tak mně to přišlo jako absolutní hazard, který ale jako vůbec nebyl promyšlený podle mě, protože jako týpek fakt měl poměrně jako smrtící, no ne poměrně, jako brutálně dobrý skóre v Lize mistrů. Vyklepli jsme, dejme tomu, s klidem, když to řeknu takhle, Paříž, která měla Mbappého, Messiho a Neymara, samozřejmě nebyli. Samozřejmě ten jejich herní projev v Paříži nebyl jako nějaký, že by byli úplně skvělý, ale my jsme je vymazali. Měli jsme úplně jako výbornou sérii v Lize mistrů. Dobře, v Lize jsme měli pár zaváhání, ale furt to nejdůležitější, furt to všechno jako velo ve hře a to nejdůležitější nás jako čekalo. A oni tam prostě úplně jako v tu nejklíčovější chvíli do toho takhle vstoupili. A já to jako nedokážu pochopit v tom smyslu, že i jako co se týče nějaký jako úcty třeba k tomu Nagelsmannovi, a nejenom úcty, ale prostě k tomu, že ten frér prostě tady odvedl nějaký kus práce a měl mít tu možnost aspoň jako si to posrat sám, on jakoby vlastně ani neměl tu příležitost jakoby selhat v tom nejklíčovějším momentu. Kdyby dejme tomu vypadnul ze City, což se samozřejmě mohlo stát, byla tam velká šance, že by se to stalo, protože City bylo výborný a objektivně bylo o něco lepší než my. Kdyby posral i Pokal a kdyby potom na konci nezvládnul ani uhrát tu ligu, tak já bych byl první, kdo by řekl, hele, nezvládnul to, je čas jít prostě, Juliáne, měl si šanci, měl jsi tady rozjetý 3 velký poháry, který jsme mohli získat, nezvládnul si ani jeden, nebo si zvládnul třeba jenom jeden a prostě běž, je konec. Ale oni ho vymění ve chvíli, kdy on prostě všechno tohle z toho mohl jakoby aspoň sám posrat, anebo ještě mohl je ukázat, že to prostě neposrade, že se hecnem, že ten tým prostě nějakým způsobem připraví dobře a že to s nima vyhraje a oni prostě mu tohle vemou a dají tam Tuchela, který samozřejmě je to skvělý trenér, proti Guardiolovi se několikrát prostě ukázal, že na ně umí. Ale to vůbec nic neznamená ve chvíli, kdy přijdete do týmu, který s prominutím vůbec neznáte. A teď jako on tam musí vymýšlet, no nevím, přímě to ten tým strašně rozhodilo i vzhledem k tomu, že prostě ten Nagelsmann tu kabinu za sebou měl, takže to ani nebyl takový ten případ toho vyhazovu, kdy vyhodíte trenéra, protože ty hráči se vzepřou. Tohle bylo prostě na úkor i toho přání, dejme tomu, těch hráčů, byť někteří trošičku byli nespokojení, ale to nebyli určitě ty nejklíčovější hráči. A prostě ty nejklíčovější hráči najednou se přečtou tyve od Fabrice a Romana večer na Twitteru, když jsou někde na repre pauze nebo na dovolený, nebo já nevím, jestli byl víkend, najednou si řeknou, ty vole, my máme trenéra, jo, proč, tady to, Fers to dozví nějak jako z tisku, že byl na horách. Já jsem si říkal, že to je úplně jako amatérismus prostě toho vedení a taky samozřejmě za to potom
asi objektivně správně zaplatili, protože to, co jako vymysleli ty Kahn s Brazem, to byla prostě šílenost. Já doteď nechápu toho, ty lidi, kteří třeba na naší stránce v komentářích to obhajují, prostě protože mně přijde, že jako já v tom nevidím smysl, jako jestli třeba někdo v chatu nebo někdo tady si myslí, že to bylo správně, mě fakt zajímaly ty argumenty, proč si myslí, že to bylo správně a proč neměl Nagelsmann dostat aspoň tu šanci, dejme tomu, jako ukázat, že dokáže třeba porazit ty velký týmy, protože hůř než to dopadlo takhle, to dopadnout nemohlo, protože vyměnili trenéra, který mohl skončit stejně, a dali tam jinýho trenéra, který dopad úplně stejně, jako mohl dopadnout tamten. A ještě jsou za kokoty, protože to udělali. Jako. Takže já fakt jako nevím, co horšího se mohlo stát, než by to dopadlo takhle a toho trenéra vyměnili po konci sezóny. Oni by mi asi řekli, že to udělali, protože cítili, že to City neporazejí, nebo že neporazejí další věci, že nezvládnou ligu a že Tuchel jim to zachrání. No ale když jsme viděli, co Tuchel předváděl, samozřejmě nikdo to nesváděl na něj, protože on za těch 14 dní, 3 týdny jako nedokáže vykouzlit jako ten výkon, aby byl jako o 100% lepší. Ale i za něj jsme hráli ještě jako objektivně hůř než toho Nagelsmana, takže vlastně jako nechápu vůbec, jako co byl ten cíl. Přišel tam Tuchel, hráli jsme ještě hůř, než hráli předtím prostě, takže nevím, no, nechápu to. Luky, ty jsi byl podobně jako Vojta, podobně jako já, jakože velkým takým tým kritikom toho a vraveli jsme, že asi by nám aj dávalo zmysel, že ak by teda Kahn s Tuchelom teda odstúpili, keby to nevyšlo. Ja som vravel, že ja im ochote dám ešte aj túto sezónu, ak by to nevyšlo. Nakoniec teda oni sami boli odvolaní skôr. K tomu sa ešte dostaneme, tomu vedeniu a k tým zmenám. Uh-huh. Ale máme tu už nejaké teda obdobie, nejaký úsek, kedy môžeme Tuchela reálne hodnotiť. Samozrejme v minulom prestupáku alebo v minulej sezóne ešte, dá sa povedať, nemal svoje posily. Teraz už tie posily má. Má už aj toho útočníka, ktorého napríklad Nagelsmann nedostal a myslím si, že Tuchel dostal dosť kvalitného útočníka. Tak ako by si zatiaľ zhodnotil to celé pôsobenie Tuchela, čo sa týka jednak tej predvedenej hry, získaných trofejí a dá sa povedať, že presvedčil ťa o tom, že on je tým správnym človekom po týchto, dajme tomu, 7 zápasoch v novej sezóne, lebo v tej minulej sezóne, povedzme, on, dá sa povedať, tú Bundesligu nezískal, to skôr Borussia Dortmund to pokazila. Jo, jo, já bych to asi rozdělil na dvě fáze. Ta minulá sezona, tak to byl za mě totální fail. Prostě nejenom, že ze Tuchela, City... alebo fail vedenia. Lebo já souhlasím šťastí s Vojtom, že prostě, kámo, hodíka do toho, těba čaká vlastně skoro každý zápas byl finálový a uhraje něco. No, jako na jednu stranu... Náročná úloha. Ne, jako určitě. Na jednu stranu náročná úloha, na druhou stranu, kdyby to byla jednoduchá práce, jak to může dělat kdokoliv, že jo? Takže jako... No, prostě přišel tam jako specialista na Guardiolu s tím, že to totálně přejeli. A za mě jako, kdyby hráli s kýmkoliv jiným, tak si nemyslím, že se tahle změna stane. To je jako jenom můj nějaký vnitřní pohled, že si myslím, že, no, že porazil toho Guardiolu ve finále, i v lize tam měl nějaký zápasy, kde měl s ním jako kladnou bilanci. Tak a oni podle mě moc nevěřili na Nagelsmannovi, že dokáže jako přejet Guardiolu. A protože je prakticky jako taková mladší, horší verze Guardioli, když to trochu přeženu. S tím, že Tuchel tam přišel jako specialista na něj, jako ne, že jenom prohráli, ale oni je to jako totálně zničili a totálně jako to City přejelo, to bylo vidět, že to je úplně jako jiný svět. Pak vypadli z poháru, že jo. Což jako, to prostě jako, sorry, ale myslím, že to bylo s Freiburgom. Jo, myslím taky, no, že... Ty jako víš, že můžeš ten tým trénovat, jak dlouho chceš, ale nemůže vypadnout s Freiburgem z poháru, tyvo. A potom poslední věc, tak v lize tam bylo fakt několik ztrát. Jakože to nebylo, že by Dortmund všechno vyhrával a oni bohužel neměli šanci, až v posledním kole to zkazili. Ale jako reálně tam bylo fakt jako několik ztrát ze strany Bayernu. Takže ta minulá sezóna se mu určitě nepovedla, protože prakticky, jakoby, koukej. Já bych úplně pochopil, kdyby jedna věc se nepovedla, ale jakoby ona ze tří se prakticky nepovedly tři. Jo, ne prakticky, no. Nepovedly se prostě. No. Dejme tomu, jsme vyhráli jenom protože se Dortmund čuráci s prominutím, takže jako... No. jakoby jo, no. Je to tak. Takže a co se týče letošní sezony, tak tam ho zase hodnotit nechci, protože je to prostě fakt, víš, že 5 zápasů v lize nebo 6, to je prostě hrozně málo a nechci hodnotit nikoho takhle po tom úvodu. Tady budeme podle mě moudřejší po konci sezóny.
Nebo uvidíme, jak daleko se dostanou. Sezóny. Jak daleko se dostanou v Lize mistrů, že jo? Pokud samozřejmě vypadnou někde ve čtvrtfinále nebo něco takového, tak to samozřejmě bude jako neúspěch. No a prakticky. Jako závisí samozřejmě vždycky od losu, to musíme povedat. Určitě. Ta Liga mistrů se někdy těžko pozicuje na základě toho, že jako daleko si došel. Hmm. Pozrime sa na AC Milano napríklad, hej, že aký mali los, ako ďaleko sa dostali, a aj ten Inter vlastne šiel veľmi ďaleko, a hlavne vďaka losu, ale tak Inter šiel dosť ďaleko, ale určite môžeme teda Tuchela hlavne teda hodnotiť po tejto sezóne, pretože napríklad na rozdiel od Nagelsmana dostal útočníka, dostal náhradu za Kejna, dostal náhradu za Lewandowského, to je dosť podstatné, tak tam obrovský rozdiel, že jo. Takže aby som to nejako teda začal riešiť, tak teda prišiel Harry Kane za 100 miliónov, prišiel Kim In-jae ako náhrad za Lucasa Hernandeza za 50, prišiel Perez ako náhradný gólman, keďže Neuer stále zranený, odišiel Sommer a vlastne aj tie nákupy tých brankárov tam teda nevychádzali, nevyšiel Raya, nevyšli ďalšie mená, takže nakoniec prišiel Perez z Tel Avivu, no a domluvený už bol vlastne dávno Konrad Laimer. No a ešte takýž prišiel Rafa Guerreiro po veľmi zaujímavej sezóne v Borussii Dortmund zdarma, podobne ako teda Konrad Laimer. Vojta, všeobecne, ak by si mal zhodnotiť tento prestupák, vieme, že tam bola ešte kauza João Palhinha. Ako by si to zhodnotil tento prestupák? Dostačujúce, nedostačujúce, dobre zvládnuté, nedobre zvládnuté? Za mě dostačujúce asi. Já neměl ani tak velký ambice třeba na toho defenzivního záložníka, ačkoliv to bylo jako očividně Tuchelovo velké přání, když já se pořád stavím jako do toho šiku těch lidí, kteří si myslí, že máme výborného defenzivního záložníka v podobě Kimmicha, ale on sám vlastně tam byl takový mikrospor, nebo podle mě pořád je, protože i média se několikrát jako ptala třeba jako i hráčů, jako že potřebujeme toho defenzivního záložníka. A třeba i Kimmicha se ptali, a Kimmich jako, no já jsem ta šestka, jako já se vidím jako tu šestku. A trenér vlastně to vidí trošičku jinak, no nevím, přijde mi, že ten střed hřiště tam jako vybavený je, možná chyba, byly tam chyby v tom přestupáku, co se týče třeba obrany a pravýho beka, respektive nahrazení dvojice Stanišić a Pavard, který vlastně nepřišlo, nebyl tam nikdo vlastně, aby je nahradil, což byla velká chyba, že odešel Stanišić na to hostování do Leverkusenu. Myslím si, že pokud věděli, že ta nabídka od Interu nebo od kohokoliv jiného, myslím, že se mluvilo o United chviličku, na Pavarda tam je, tak měli to prostě udělat tak, aby to vyřešili nejdřív s tím Pavardem a pak třeba věděli, že Stanišić nemusí pouštět pryč, takže nám tam vznikla poměrně velká mezera na pozici pravýho beka lomeno stopera, kdy máme vlastně jenom tři stopery. Že kdykoliv se jeden zraní, tak tam potom bude muset zaskakovat někdo jiný. Což asi je ta velká chyba. A co se týče defenzivního záložníka, tak tam já nevím, já si myslím, že nahrazení Chravenbercha, který odešel, tak nahrazení ho Laimerem, když to je jakoby jiná pozice, tak Chravenberch stejně nehrál, on se viděl spíš jako na tom ofenzivním postu a tam je to jako obsazený úplně. A co se týče toho středu, tak tam je teda teď Kimmich, Goretzka, Laimer a to je, dá se říct, všechno, takže tam si myslím, že možná teď trošičku visí jedno třeba jméno navíc, ale tam se to dá vždycky dělat, takže třeba i musí, ale občas se stáhne na tu osmičku, ale nevím, myslím si, že ta chyba byla v té obraně, co týče to defenzivního záložníka, nikdo nemusí souhlasit, někdo si bude myslet, že Palhinha měl přijít, i když mi na ně vykáže 70 milionů, je to skvělý hráč, ale za druhou stranu by vyautoval třeba Gorecku a Laimera, kterýho jsem převesli, takže já nevím, to si myslím, že bylo jako úplně přání Tuchela, kterýmu jsem nikdy úplně neporozuměl. Kdyby přišel, tak se asi zlobit nebudu, je to skvělý hráč, ve Fulhamu jde vidět, že mu to kope, nebo jak to mám říct, je skvělej, ale neviděl jsem to jako úplnou nutnost. Myslím, že Kim byl výborný příchod, to byl vlastně, dejme tomu, upgrade za Lukase, který je za prvý starší, za druhý skleněnější, víc skleněný. A Kim mi přijde prostě, nevím, nejlepší obránce série A minulou sezónu, prostě šílený frajer a to jako se nedá vůbec porovnávat s Lukasem, který byl zase rok mimo. Kane, tak to nemusím ani komentovat, to je zase na celý podcast, celá ta kauza, všechny ty zvraty, všechno to, že jeden den jsem si říkal, ty vole, to nikdy už k nám nepřijde, pak jsem odpoledne zjistil, že už jo, a zase za dvě hodiny jsem zjistil, že ho zablokují na letiště, že zase možná ne, pak že už teda zase jo, a pak jsem si zase říkal, že ne, no šílený, ale tak jsem řekl, Kane úplně top. No, takže jako overall, kdybych měl hodnotit s tím fuck upem, co týče Stanišića a Pavarda, kdybych to měl dát známkou, tak bych dal třeba jako
-2, -3 třeba, jo. Kdyby nepojebali takhle tu obranu s tím, že tam vypadnul jeden hráč zbytečně, tak si myslím, že to jako nebyl náš přestupák, který bychom mohli hodnotit jako fiasko. Na druhou stranu to nebyl ani přestupák, který bychom mohli říct, jako, že byl úplně jako nejlepší, který jsme kdy zažili, to určitě ne. Když si tak vzpomeneme, když jsme s těmi podcastami začínali, tak určitě si pamatujeme na ten přestupák, kdy tam v poslední den přišli snad traja futbalisti do Bayernu. Bunasár. Panik Baje. Bunasár. Ten no, to tam byl dál. Bunasár, kdo tam ještě byl? Diego Costa, ne, Douglas Costa. Ještě ten střední záložník, ne? A ten, a přesně tak. Jo, pak tam byl, to byl ten, to byl náhrada, to byl, ne náhrada, to byl hostovačka z nějaký Benfiky, ty vado, mladěch, 15-16 letej. Jo. Dantas, mám pocit, a pak tam byl ten, no, pak tam byl Čupo, což byl vlastně paradoxně nejvysmívanější přestup a stal se z něho, ty ve, legenda klubu, no. Takže na jedné straně asi lepší přestup, jako tento legendární, který se tam fakt zhánělo na konci přestupáku, vlastně všetko možné, alebo hoci kto, len aby niekto teda prišiel. Luky, ako by si ty zvonil ten prestupák a môžeme sa teda vrátiť aj k tej šeske, Joao Palhinha. Gravenbercha nakoniec pustili, aké vieme, že Gravenberch a Palhinha sú totálne odlišné posty, ale vlastne pustili jedného hráča, toho druhého nakoniec teda nedokázali priviesť, tak bude toto problém s hľadom možno na zranenia Gorecku a ako by si zvonil ten prestupák celkovo, že môže byť teda Tuchel spokojný s tým prestupákom a možno alebo môže byť taký, že no, tak chcel som tú šestku, vieme, že šestka je dosť kľúčová v dnešnom futbale, tak, alebo tam môže byť také, že no, nepodporili ho na 100%. Jako ja bych sa asi priklonil podobne k tomu, co říkal Vojta, možná bych byl méně kritický, že bych úplne nedával trojku, ale co určite je pro mňa jako zarážející, tak ja naprosto souhlasím s tým, že prostě Stanišić měl zůstat, protože mít tři stopery a jednoho pravýho beka, který navíc ještě nehraje, tak to je podle mě docela jako alarmující, protože on jednak odešel Pavard, odešel Stanišić, ale nesmí zapomenout, že i Cancelo vyskončil hostování, takže vlastně odešli jako tři potenciální hráči na pravýho beka a zůstal tam... Tak je tam ještě Mazruaj? No právě, a to je jediný, který tam zůstal, jakoby pravý bek, s tím, že ve finále pravýho beka stejně hraje Laimer, co já jsem viděl poslední zápasy aspoň. Mm-hmm. Který musím jako říct, že je zatím výborný, ale tak samozřejmě není to kovaný pravý bek. No. Mm-hmm. Ale tým pádom vlastně, ak dáme Laimera na tu pravou obranu jako proti United, tým pádom vlastně v zálohe máme iba dve mena. No, pravda. Prakticky ono, takže ta šířka kádru jako může být právě problém potom v Lize mistrů, protože oni jako toho je, jako že zase jenom dokazuje to, že Bayern se prostě vůbec nebojí jakoby ty ligy, protože ví, že to uhrajou a když tam někdy budou muset poslat někoho jako méně kvalitního, tak prostě stejně ví, že jako to dají, že jo, takže tam to i ukazuje podle mě jako takový. No prostě to, že jsou si tou ligou jistý, ale z mýho pohledu to prostě může být problém ve vyřazovací části. Na druhou stranu, co jsem říkal v podcastu, který nevyšel, tak to byl, co jsme nahrávali na deadline day, nebo po deadline dayu, tak, že prakticky to nemusí vadit, pokud přijde v lednu. Protože čistě teoreticky jasně měl by teďka už půl roku na to se sehrát s týmem a tak dále, takže určitě by to bylo lepší. Na druhou stranu, ať už to bude Palíňa, nebo to bude někdo buď jiný do zálohy, nebo někdo jiný na pravýho beka. Uvidíme, samozřejmě pokud Laimer bude hrát skvěle pravýho beka, tak není důvod přivádět jinýho. To prostě jako ve finále jako je jedno, kdo tam bude hrát, pokud tam ten fotbalista bude hrát skvěle. Ale myslím si, že ať už pozice Laimera bude na pravém beku, tak v tom případě by měl přijít střední záložník a pokud pozice Laimera bude uprostřed hřiště, tak by měl přijít za mě pravý back, no. To je asi taková jako největší priorita pro mě. Co se týče třeba toho Palíny, tak samozřejmě výborný fotbalista, horší na míči, ale výborný v defenzivní části, je fakt jako jeden z nejlepších na světě. Takže já jsem třeba taky jako jeho hodně velký fanoušek. A otázka je, jak by to fungovalo s Kimichem? Tak Kimi se z něj je typická švestka. Není, jako, že... ale zároveň by mi tam chyběly ty Goreckovo náběhy z druhé vlny a jeho produktivita. A fyzická síla možno taká? Fyzická síla to bere Palíňa, to je v pohodě.
ale... Jo, ale víš, ten Gorecký taky, že box to box, alebo jako to povedať, víš, že no, prostě no, jasně, no. Odbehá to tam prostě... Právě, no, že... Kimmich prostě taky víc je vzadu, je prostě, nevím, jak by to fungovalo, když by to, prostě je to taky Tuchelovský, no, že by tam měl prostě dva, jakoby anglicky sitting midfielders, no. By tam měl prostě dva hráči, kteří se moc netlačí dopředu, což teoreticky může fungovat, pokud máš hodně ofenzivní krajní backy. Jo, takže po momentě, kdyby dostali ofenzivní jako krajní backy víc volnosti, tak si to dovedu představit, že takhle může fungovat a měli by tam jakoby ten čtverec, protože normálně mají, nebo většina týmů má čtverec tak, že mají tři obránce, to znamená dva stopeři, jeden back plus šestka. A většinou mají takhle jakoby, ten defenzivní čtverec. Pokud by ten defenzivní čtverec měli dva stopeři a dva defenzivní záložníci, je to podle mě taky úplně v pohodě, jenom by útočili prostě z jiných prostorů. No. Dostali jsme na Discordě ještě taký hint, že nemáme zabudat na to, že Guerreiro je univerzál a že vlastně můžeme aj s ním rátat jako so středným záložníkom. To je pravda. Může to je být pravda, toto nějaká taká pojistka, že záložník číslo 4 lomka, ľavý back číslo 2? Jo, podle mě úplně v pohodě, jakože do rotace za mě Guerreiro v pohodě. Určitě to není hráč, kterýho tam chceš na velký zápasy, ale jako prostě squad player do ligy úplně v pohodě. Pojďte rád, že s Guerreiro mají dostat ty zálohy? No, jako přesně říkal Práže, maximálně takhle třeba proti Hoffenheimu, když se z Gorecka zrovna v gymu zničí a nebude moc nastoupit, jo, ale nevím, jako nevidím to tak, že by to byl týpe, který by odehrál zápas proti Manchesteru City třeba, nebo takhle, to si nemyslím. Já si myslím, že ho spíš bude používat jako backup za Davise na levýho backa. Mm-hmm. No a čo ta kauza teda Palhinha, jako, že bude chýbat, nebude chýbat, teda nakonec? Těžko říct, no, já nevím, já jako... bude chýbat, nebude chýbat. To je složitý. Bude tam chýbat určitě jeden hráč, pokud se třeba Gorecka nebo Kimmich zraní na další dobu, tak tam prostě nemáme za prvý. Když se zraní Kimmich, tak je to samozřejmě větší problém, protože tu Goreckou práci může odvést, dejme tomu trošičku Laimer, jo. Není to úplně typický box to box, ale dokáže hrát tu šestku čistící a Kimmich se dokáže jakoby trošičku přetvořit na tu jako trošičku ofenzivnější osmičku, ale jako když se nám zraní Kimmich, tak jsme v prdeli, protože nemáme vůbec jako playmakera tam žádného teď jako místo něj vůbec. Jo, a tak samozřejmě je těžký nahrazovat Kimmich jako obecně, jo, to samozřejmě nejde, ale jo, byl bych jako radši, kdybychom tam měli teď někoho prostě v tom středu, dejme tomu Thiago Alcantaru, staršího 30letého, který je prostě zkušený a je prostě schopný zahrát celý zápas a jako nevadí mu zároveň pár zápasů sedět, jo, protože prostě takovýhle hráč nám tam teď trošku chybí, než třeba ten Palhinha. Samozřejmě ten by byl taky skvělej, ale já to beru s ohledem na to, že Palhinha, když je za 70 mega, tak asi je zvyklý, aby hrál každý zápas, jo. A pak ti to tam jako doubluje to, že máš prostě dva mega skvělý hráče jako Gorecku s Palhinhou a musíš jednoho z nich prostě dát do hry, když víš, že prostě Kimmicha neposadíš nikdy v životě, jo. Takže to je trošku složitější v tomhle stanom. Takže nevím, no, jako chybí nám tam určitě jeden hráč do rotace, ale zároveň ne hráč do rotace typu Guerreiro, ale hráč do rotace, který může nastoupit prostě ve velkém zápase. Uvidíme, či a ako to bude teda rozhodující a klíčové pro Bayern Mníchov. Ak by sme ešte nejako v stručnosti, ja už som to dával tú otázku na úvod, dnešný podcast bude trošku krajší z časových dôvodov, keďže máme už skoro 11 hodín. Vojta, z tých, ak by si mal teda vypichnúť nejaké pozitíva z toho úvodu, hlavne teda po individuálnej stránke hráčov, že kto zatiaľ teda vstúpil do sezóny nejako veľmi dobré, kto veľmi zlé, možno aj z tých posil nejako to zhodnotiť, tak máš teda nejaký priestor, že komu sa zatiaľ nejako výrazne darí, kto možno zatiaľ zaostáva za formou, kto možno fanúšikov trošku tak štve? Určite. Tak teď doufám, že Štěpán pozorně poslouchá a kouká. Tak samozřejmě ten Leroy je šílený, to si nemusíme nalhávat do kapsy. A taky musím teda zmínit, že já jsem nikdy v životě nebyl obrovský zastánce Zaného. Já jsem vždycky na něj koukal trošičku přes prsty, ne tak jako Štěpán, ale já jsem vždycky v něm viděl jako obří potenciál, jako i co se týče toho City, který nikdy nebyl jako pořádně naplněný. A vlastně teď jsem jako konečně můžu říct, že jsem naplno s ním spokojený, jo, ale zase. Jsem zvědavý, jak dlouho to vydrží, protože on tam měl i minule, tak ten začátek měl úplně skvělej, do mistráku byl úplně jako famózní a pak mi přišlo, kdyby ho prostě o to přestal bavit, nebo nevím. Jo, takže budu radši držet hubu a budu prostě jenom říkat, hele, OK, Sané, teď je skvělej, ale pojď to potvrdit prostě v březnu a dej mi hat-trick proti Manchester City a budu úplně spokojený. Takže Sané samozřejmě jako číslo jedna,
Hurikán, dvojka, výborná práce, skvělý, nemusím ani komentovat, šílený. Jako už jenom to, že vlastně, jak jsem říkal už v začátku, ten týpek v zápase občas se dotkne třikrát míče, ale má 102 góly a jednu asistenci, jo? To je prostě skvělý. Tam je úplně vidět, že Lewandowski a Kane, ačkoliv jsou to vlastně, dejme tomu, ty klasický devítky, tak u toho Kane jde fakt hodně vidět to, co jako mluvili mi třeba kamarádi, kteří sledují Tottenham pravidelně, že vlastně jako on je fakt hodně, hodně, hodně tvořivý do té hry. Jo? On tam jde fakt vidět, že on si fakt zbíhá pro ty míče na střed hřiště. Jo? Já vždycky čtu na Twitteru vtipný komentáře, že lidi píšou, no, jako kdo je náš nejlepší hráč na hřišti, a oni si jako řeknou Kane, a on, no, Kane hraje na středním záležníkovi, jako ten hraje v útoku, že jo. Prostě on jde jako vidět, že ho máme jako ve středu hřiště častokrát, a je to super, protože potom tam ty křídla jsou extrémně výbušní, mají tam extrémně moc prostoru a jde vidět, že ty přihrávky prostě od Kane, to je nádhera, jo. Takže samozřejmě Kane, to ani není potřeba nějak víc zmiňovat. A pak jinak jenom jak Kane si také zbíhá, tak se tam mega otevírá prostor pro Komana, že jo, může dávat goly. No, co říkám, stále? Samozřejmě ty křídla, no, Koman na goly je skvělej, no. Ne, jako, hele, Koman má svý chyby, ale jako pořád, Tivaro, je to naše druhý nejlepší křídlo posaném, no, jako, a už dlouho, já si myslím, že jestli měl nějaký hejtry, třeba před dvěma lety, tak si myslím, že poslední dva roky ukazuje, že prostě, já nevím, minulý rok byl nejlepším křídlem Bayernu, teď si myslím, že je druhý zasaném, protože prostě Koman je úplně skvělej, ale to je prostě pro hráči, kteří nekoukají na Bayern a podívají se na čísla, tak si řeknou třeba, a on je jako mid, on jako nemá tak velký čísla, ale kdybyste viděli tu jeho práci na hřišti, tak on prostě dokáže to, co Gnabry uměl v roce 2020 a pak to zapomněl, a to je prostě obhodit si hráčů a rychlou kličku i do rychlosti prostě, jo. To on umí ještě líp než Sané, on je s tom úplně výborný. To jako je famózní, když na to koukáte, takže jako zase Komana se musím zastát, ale jako není to ten třetí nejlepší hráč od nás tuhle sezónu, já bych řekl, že kdybych měl dát někoho na to třetí místo, tak Davies hraje výborně. A samozřejmě nesmím zmínit, teď tady vyskočil příspěvek nebo komentář od kolegy Mathis Tel, to je úplně jako, to je náš P, jako nevím, toho miluje podle mě každý fanoušek Bayernu, ten je neskutečný šílenec a to mi hrozně krásný sledovat toho hráče, který vlastně přišel poměrně za hodně, což bylo jako 30 mega, není úplně málo na týpka, který mu bylo 18. Ale tyve, tam jako ten scouting zafungoval jako fakt famózně, protože z něho jde úplně cítit, že prostě je jako skvělý a že skvělý jako bude, doufám, protože on přijde na 15 minut a já vždycky vím, že dá góla a vždycky se to stane, třeba 6 zápasů po sobě vždycky dal góla. Prostě ten je úplně, já nevím, jestli jste viděli nějaký zápasy, určitě jste viděli proti United, jo, jak tam skočil, tyve, ten gól, to byla prostě šílenost na to, že má 18, tyve. Já z něho fakt každý zápas umírám a to je toho bych asi vypíchnul jako třetího, i když samozřejmě nedá se říct, že byl třetí nejlepší, protože nehraje tak pravidelně, ale je to takový to hodně pozitivní překvapení nebo hodně pozitivní stránka téhle sezóny zatím, že se mu daří a za něj musí být prostě rád úplně každý. Viz třeba ten příběh s tím, jak nastoupil začátku v superpoháru proti Lipsku, kdy tam Kane ještě nemohl být, nebo respektive přijel do Mnichova 2 hodiny před zápasem, tak samozřejmě bylo jasný, že nezačne v základu. Začal tam Tel a jelikož samozřejmě tíha zápasu blablabla, spál pár tutovek, samozřejmě se sesypalo brutální hate prostě na jeho Instagramu, jako to ty pravý fanoušci v ozovkách vždycky umějí, takže rasistický keci, bla bla bla. A já jsem si říkal, tyve, toho to teď může položit, teď bude ten jako breaking point, že teď ho to třeba položí a prostě bude teď v prdeli a dejme tomu měsíce nezvedne. A tyve, on nastoupil další zápas a dal góla zase důležitýho a prostě další góly dává, prostě strašně mu to přeju a doufám, že se jako naučí od Kejna a od těch velkých hráčů co nejvíc a já fakt jako vidím v něm velkou budoucnost. Mám z něho takový ty Musiala vibes, jo, protože máš mladíky, který jsou jako talentovaný a vidíš v nich něco a pak máš mladíky, kterých jako fakt cítíš, že jsou jako fakt extrémně cený, že prostě vidíš, že tyve, to je prostě hráč, který tady může být 10 let. To jsem u Musiali měl a mám to i u Tela, doufám, že to bude pokračovat. Takže to bych zmínil a pak, kdybych měl ještě přehodit, tak Kim je výborný, Davies je výborný. Kimmich se trošičku trápí, bych řekl, nebo trápí, není tak skvělý, jako vždycky bejval. Podle mě ten Tuchelovo systému trošku nevyhovuje, nebo se na něj musí zvyknout, protože tam nemá takovou pozici jako v Nagelsmannově, kde on tam vlastně byl úplně jako ředitel celého vesmíru. A takže ten mi to přijde trošku se trápí, musí, ale samozřejmě klasika, ten už je jako výborný vždycky. A jinak bych řekl, že ostatní... Negativních možno hráčů, který negativních, zaostávají. Negativních, co zaostávají, myslím, že největší, jako, dejme tomu, jako loser tý jako začátku sezóny a celkově toho tuchelovský éry Matthias de Ligt určitě, protože ten měl úplně výbornou zase pasáž pod Nagelsmannem, byl skvělej.
Pak se mluvilo o tom, že vlastně v předsezóně měl nějaký zranění, což ho vlastně vyřadilo trošičku z toho tempíčka, a pak vlastně šlo vidět, že ho Tuchel nestaví. A teď mi přijde, že zase fit už nějakou dobu musel být a i tak ho nestavil. V médiích byly nějaký jako už spekulace a drby o tom, že je nespokojený. Teď přišel do základní sestavy, dal góla, takže jak jinak jsme upozorněni, že když dáš góla. Ale to bych řekl jako největší, dejme tomu, ten, kdo jako asi jako propadl, co se týče té minulé sezóny. Leon Goretzka byl pod velkým tlakem. To byl jako Goretzka byl, dejme tomu, kritizovaný i minulou, už tu minulou konec sezóny, že nebyl takový jako umí bejt, a hodně těch neúspěchů Bayernu bylo připisovaný vlastně právě na jeho bedra, že jako Goretzka je strašný, neumí s míčem, prostě to je úplně hrozný, musíme ho nahradit, musíme koupit pořádného středňáka, prostě strašně drahej, ty vole, že Goretzka dostává 20 mega ročně a je tragický. Já musím říct, že na rovinu, já jsem Goretzku jako velký zastánce, takže možná nebudu úplně objektivní, ale myslím si, že jako ta kritika z části byla oprávněná, nebyl tak dobrý, jako umíval, umí bejt, ale na druhou stranu určitě ty všechny problémy nebyly jako na Goreckovi, a myslím si, že teď měl takovou jako trošku redemption, kdy vlastně Tuchel ho v začátku první 2-3 zápasy záměrně jako nestavil, Laimer tam byl, vlastně přišel v létě a hned šel do základu, ale Goretzka mám pocit, že si získal trošičku zpátky Tuchela na svou stranu a posledních několik zápasů si myslím, že jako objektivně je vlastně dobrý, dokázal dát důležitý gól, na tom hřišti je tam cítit ta jeho vlastně síla fyzická. A myslím si, že trošičku se dokázal vlastně zpátky vrátit do té své staré formy. Takže tento měl začátku hodně náročný a potom si myslím, že teda, koho bych zmínil, že to nemá úplně jednoduchý, pod Tuchelem je Thomas Müller, který samozřejmě měl taky trošku zranění, ale myslím si, že ačkoliv Tuchel v jako veřejných prohlášeních pořád zmiňuje to, jak je jako Müller důležitý pro Bayern a pro klub, tak si myslím, že trošičku už to bere tak, že Musiala je jako před ním a že Musiala má vlastně ten základ jako jistější než Müller. Takže tohle bude taky zajímavý sledovat, jak dlouho třeba Müller dokáže zkousnout to, že vlastně už není tím jako úplně hlavním motorem na tom hřišti. Ačkoliv vždycky je to prostě vidět, že když jako Müller přijde na hřiště, tak to jako je, jak se říká, pravá ruka trenéra, no, nebo prostě tam jde vidět, že prostě diriguje a jako je to prostě pořád Müller Thomas, který je pro nás podle mě jako z historického hlediska, když se za 10 let budeme koukat na Bayern, tak řekneme 3 jména, které byly prostě v období 2010 až 2020 nejdůležitější pro Bayern, a bude to prostě Neuer, bude to Lewandowski a bude to prostě Müller. To prostě prostě se nedá vzít jako nikdy, a ten člověk má v sobě něco, to se nedá popsat, a prostě i když tive tam lítá a vypadá to, jako by vlastně nevěděl, co dělá, tak dělá strašně černou práci, která se jako nedá prostě ani pořádně popsat, podle mě přijde. A baví nás mimo trávníku. A to samozřejmě, to je samozřejmě, to je velký přínos. Ale u Müllera je halusno, že kámo, u ní vlastně celou kariéru ti přijde, jak kdyby ani nebyl fotbalista, ale on je prostě on vždycky prostě ty vole dá finální přihrávku, dá góla a ty ani nevíš, jak se tam dostal. Ale on u toho fakt vůbec... A v čem je vlastně dobrý? Kámo, on je podle mě, jakože z těch top hráčů, tak on fakt jako vůbec nevypadá, jak kdyby jako patřil do top fotbalu. Ale kámo, je neuvěřitelný. Jakože, ale je to největší halus, že on fakt na tom hřišti vypadá tak, jak prostě, kdyby, nevím, kdyby jako nefotbalový prostě. No, nefotbalový, úplně jako nefotbalový pohyby. Vypadá tak jako úplně jak nějaký týpek, kdyby přišel prostě, dejme tomu, nevím, odkaď, jako, že vůbec nevypadá jako fotbalista, to souhlasím. No. Vůbec. To je, když na těláku tam postavíš nějakého basketbalistu. Jo. A on najednou, tyve, mu to přijde a on bum, patička tady, vole, kolmice, bum, tady centra, zrovna gólové. A že si z toho halusný. Všetkého robí srandu. Jo. Právě, no, takže Tomík je král. Takže ideme teraz, presuneme sa na Hero, kde nás čaká ešte teda kopec ďalších tém, teda na čele s nejakým detailnejším popisom toho Harryho Kanea, s nejakým detailnejším popisom na vedenie, čo sa udialo, čo sa neudialo, a preberieme si hlavne teda aj odchody. Už sme trošku načali, kto bol nahradený, kto nebol nahradený, pozrieme sa na to, kto možno mohol odísť z toho týmu. Pozdravujeme nášho obľúbenca Bunusara. No a taktiež Nagelsmann, aktuálne novým manažérom Nemecka. No a Hansi Flick, bývalý manažer Bayernu Mníchov, odvolaný. Takže aj na to sa opýtame. Jednak Prážu, keďže sme to my nerozoberali v rozkecáno, som si to naschvál nechal. A jednak
Vojtu ako jednak fanúšika Nagelsmana a fanúšika Bayernu Mníchov. Takže toto nás čaká teraz na Hero. Luky, povedz nejaké frázičky a ideme na to. Yes, no klasicky na Hero, samozřejmě můžete vidět streamy a tak dále, takže určitě doražte, streamujeme společně, je to vždycky sranda, takže určitě doražte do naší super community a samozřejmě nesmíte zapomenout, jsou tam články od Vlka, takže nejlepší stránka ve východní Evropě a Saudské Arábii je online právě v popisku videa. Takže doražte a my se s váma vidíme příští týden, ahoj. Čauko. Čau.